Takže jsme tady opět a co tady máme? Krásný článek připravujeme, takže název zní, abyste čehokoliv dosáhli, musíte se naučit být správně naléhavý. Našli jste si nový vztah a všechno vypadá OK. Scházíte se, občas zajdete na večeři nebo do kina, když je příležitost a oboustranná chuť, může se vzrušující debata protáhnout až do rána. Všechno se zdá být v nejlepším pořádku. Nelámete si hlavu nad tím, kdo zaplatí vstupné nebo účet v restauraci. Oba dáváte do hry to nejlepší, co ve vás je. Potom nastane první bod zlomu. Přijdete na rande v radostném očekávání, že opět bude všechno OK, ale dočkáte se KO. Ten druhý je načuřený jak puk, samozřejmě se to dá vystihnout mnohem jadrněji, ale zůstaňme u výrazu načuřený. A nedá se jen tak uchlácholit. Pokud budete bádat v evoluci jeho načuření, zjistíte, že váš už ne tak roztomilý protějšek je rozčilený, protože zažil nějakou hroznou nespravedlnost, něco ho začalo příšerně bolet, zub, břicho, rameno, záda, vaječník, hlava, opět si ho našla jedna z depresí, kterými občas trpí, někdo ho rozčílil, protože po něm chtěl nějakou nehoráznost, odvést synovce s chřipkou do nemocnice nebo pomoc při stěhování mladšího bratra do nového domu. Po případě, a to by bylo ještě o stupínek horší než všechno, co je vyjmenované výše, něco se vašemu bezbrannému protějšku začalo nelíbit na vás. Například jste něco slíbili a zapomněli na to, nebo se o vás někdo zmínil, že vás viděl v kompromitující situaci, nebo vyšla najevo nějaká vaše menší, téměř svatá lež, nebo... A těch nebo může být nekonečná řada, i když se bude jednat o prkotiny a o věci, které by při jednání se skutečnou autoritou, například se šéfem v práci, neměly žádný vliv na konečný výsledek diskuze. Tuto situaci nazývám bod zlomu, protože od této chvíle to už nebude lepší. Čarodějníkovi praskla první obruč a jakmile si cíl vašeho milostného snažení jednou otevře ústa a podle vaší reakce usoudí, že si to může dovolit i v budoucnosti, už to lepší nebude. Skončila fáze hravého přibližování vojsk k demarkační linii a nastává boj. Pojďme si to vysvětlit ještě jednou. Člověk, dravec, bojovník, šelma, nejúžasnější predátor, jakého příroda kdy stvořila. I když to tak často nevypadá, dokáže se rychle sjednotit a zorganizovat, zvláště když bojuje proti společnému nepříteli, a jakmile je nepřítel zlikvidován, začnou dřívější spojenci houževnatě bojovat mezi sebou. Boj nás prostě baví. Bojujeme o moc, o kariéru, o postup, o místo nahoře a když už není o co bojovat, tak to zkusíme třeba proti rakovině, proti kouření nebo proti vlastní blbosti. Vždycky se něco najde. Když nemůžeme bojovat, začneme alespoň soutěžit. Říká se, že člověk je tvor společenský, nemůže být sám, protože když nemá s kým soutěžit a s kým bojovat a před kým frajeřit, transformuje se jeho energie v autoagresi. Začne ničit sám sebe, až se zabije. Člověk je stroj na ničení a zabíjení. Proto ta fascinace zbraněmi, fyzickou silou, bojem a vítězstvím. Hrdina je především bojovník. Když je to náhodou vědec, tak aspoň něco jako Nobel, vynálezce dynamitu a zakladatel sympatické ceny. Většina vědců také proti něčemu bojuje. Mikrobiolog bojuje proti virům a bakteriím. Všichni vynálezci léků přišli na nějakou látku, která byla určená proti něčemu. Zkoumáme chemikálie a jedy proti komárům, mouchám, hmyzu, švábům, proti myším, krysám, hadům, králíkům, vlkům, medvědům, slonům, žralokům. Takhle by se dalo pokračovat do nekonečna. Pouze zvířata, která se nechala člověkem zotročit, domestikovat, se dočkala alespoň částečného práva na přežití, i když za tvrdou cenu. Musela se vzdát své integrity a práva na přirozenou evoluci.